Čau lidi, tady Matěj a v dnešním videu to bude tutoriál na kostku 4x4x4. Dlouho očekávaný. Není to moc těžký. Skládá, tu metodu, kterou vás naučím, ta nejjednodušší, se skládá vlastně ze tří kroků. Je dobrý umět složit kostku 3x3x3, protože první krok je složit si středy, to jsou tady ty. A na kostce 3x3 je to tady to. Potom si složíme hrany, co jsou tady ty páry hran, a co jsou na 3x3 tady ty. A poslední fáze je, že to složíme jako 3x3x3, čili to musíte umět, to v tomhle videu nebudu probírat. Všimněte si, že když zamícháte tu kostku jenom těma vnějšíma vrstvama, co jsou tady ty, že nepoužíváte ty tlustý tahy, tady ty, že používáte jenom ty okolní vrstvy, tak je to vlastně jako kostka 3x3, protože tady máte středy, všechny stejné barvy, tady máte hrany, můžete to složit normálně jako že kříž. Takhle. Ježiš, znovu koukám přes kameru, je to těžší. No. A na tom je právě založená tahle metoda, takže já kostku zamíchám. Takže metoda má vlastně jenom tři kroky, středy, hrany, 3x3 fáze, ale já ty středy a hrany dělím ještě na dva subkroky, čili první subkrok u středu, nebudu moc probírat středy, protože to je ta nejjednodušší část, myslím z toho, když jsem počítám 3x3 fázy, tak první část středu je bílý a žlutý střed, čili středy jsou jenom ty, co jsou tady uvnitř, tady ty čtyři. Čili najdeme si někde, kde už ta středy máme. Pokud nemáme, tak to může být třeba takhle a najdeme si, jak spojit dva bílé středy tak, aby udělali takovou lineu. Nejjednodušší způsob je takhle spojeno. A potom vytvoříme druhou lineu, kterou k tomu přidáme. Čili třeba tady je bílá a tady je poslední bílá, čili to udělám tak, že uděláme tohle. A teďka jenom spojíme. Ty středy to je intuitivní, takže by si na to měl přijít každý sám. A žlutý střed vytvoříme naproti tomu. Čili hledám lineu, jo, tady je linea. To by šlo dobře. Takže ji vložím nahoru. Tím, že vystrčím takhle ten slot, kam patří. Vložím to tam a vrátím. Vidíme, že nahoře máme L-ko, ještě zbývá jenom poslední středová kostička udělat. A ta je tady. Tak to uděláme tak, že jakoby ten jeden, co vyčnívá to L-ko, tak to seřadíme tak, aby byly takhle naproti sobě, čili až udělám tohle, tak se mi spojí. Můžu to tam takhle rovnou vložit. Máme bílej a žlutý střed. Teďka už je to jednoduchý, protože, no vlastně není to jednoduchý pro někoho. Dáme si bílej střed doleva, tak aby byl žlutý vpravo. A sestavíme úplně jakýkoliv střed, což by mělo být jednoduchý. Takže třeba tady vidím modrou, že je už jedna linea hotová, tak ji dám tak, aby byla vlevo. A druhá se dá spojit, tady máme další a tady další. A druhá se dá spojit tak, že například tohle dáme sem, spojíme, vložíme. Tak. A teďka důležitá věc. Aby jsme zachovali color scheme, čili barevnou schému, z kostky 3x3x3, aby jsme to složili správně, tak teďka se musím řídit podle pravidla. To je jednoduchá pomůcka, kterou si zapamatujete velmi jednoduše. Podle anglického slova boy,
když je modrá vepředu blue a oranžová nahoře, orange BO, tak tak vpravo je žlutá Y. Čili my máme vpravo žlutou a vlastně, kdybychom ty barvy přečetli, jakože jejich první písmeno, tak by nám to mělo vyjít. BOY. Čili já to dělám tak, že prostě pokaždý udělám bílej, žlutej, potom náhodný střed a pak se řídím podle toho. Takže teďka mám modrý, čili další střed, co uděláme nad tím, musí být oranžový. Čili hledáme. A tady ty dvě bychom mohli spojit, tak je spojíme. Vložíme je doleva a vrátíme tu modrou zpátky. A další je oranžová, tyhle dvě. Další oranžový jsou tady ty dvě. Ty spojíme taky hodně jednoduše. Takhle schováme. Najdeme s tím sem a vrátíme. Hotovo. A teďka už zase jenom vyhodíme ten slot. Vložíme a vrátíme. Tak. Poslední dva středy. Tohle vás může zmást, protože vy tady vidíte L-ko, čili to můžete složit takhle. Ale to je špatně, protože oranžová musí být naproti červený. Čili to L-ko vás nemůže zmást. Prostě vidíme tady blok, lineu. Tak vysuneme, vložíme nahoru. Hotovo. A teďka tady máme to správný L-ko, to zelený, čili zase, aby to bylo takhle naproti. A máme hotový středy. Myslím, že na středy byste si mohli přijít sami, akorát prostě zachovat to pravidlo, že prvně bílou, pak žlutou, pak dát žlutou napravo a dělat to první modrý, pak oranžovej, pak zelený a pak červený. To si zapamatujete časem sami. Další část videa bude o hranách a já tenhle krok dělím zase na dva subkroky. A to prvních 8 hran a poslední 4 hrany. A na to potřebujeme jenom jeden algoritmus se naučit a ten je jednoduchý. Je to a ten algoritmus otáčí takhle tu hranu. Když ji potřebujeme takhle jakože otočit a nic jiného neudělat. A je to R, U, R prime, F, R prime, F prime, R. A to si vysvětlíme později, kde ho použijeme. Algoritmus máte v popisku. Takže první věc, co uděláme, že musíme najít dvě stejné hrany. Takže já si zvolím náhodnou hranu třeba tady tu oranžovou modrou a musím najít další oranžovou modrou. Takže si nechám prostě tady, abych ji našel a dám si a vidím ji tady. Čili otočím tak, aby to bylo nahoře a musím ji vložit tak, aby barvy neladily. Vedle toho musím ji vložit tak, aby barvy neladily, čili nemůžu ji vložit takhle, protože ty barvy jsou stejné a teďka nám to nějak nepomůže. A vložím ji takhle, aby naproti modrý byla oranžová. Protože takhle to potom složíme, tím se nám rozbořily středy, ale nic. To nevadí, protože to hned opravíme. Namísto tady ty hrany vložíme náhodnou nesloženou hranu z bílé vrstvy, u bílého středu a vrátíme. A teďka takhle pokračujeme, než uděláme prvních 8 hran. Čili já to takhle s váma jenom projedu. Další hrana, kterou vidím, je červenozelená. Takhle dám další červenozelenou, ta je tady. Dám to tak, aby barvy neladily. Složím. Tady ta hrana je nesložená, tak ji na to místo můžu dát a složím středy zpátky. Další, co vidím, je něco těžšího, aby to neměl taky. Jo, jo. Další, co vidím, je zeleno, žlutá. Tak, jak hledám, tak vidím, že je tady
A na to právě my použijeme ten algoritmus jednoduše, který jsem vás učil před pár minutama. A protože my potřebujeme, aby ty prvy neladěly, aby ona byla otočená takhle. Čili buď to můžeme vyndat, protože v tomhle případě to ještě jde, za chvíli už nepůjde, anebo můžeme udělat ten algoritmus. A už to je. Spojíme, vložíme nějakou nesloženou a můžu vrátit. Další, co vidím, je červeno-modrá, tady je další červeno-modrá, vložím, aby naladila. Nahradím za nesloženou. Vrátím. Čili takhle, tímhle způsobem jsme si složili 4 hrany u jednoho u jednoho středu. Já to dělám u bílýho. A teďka kostku otočíme tak, aby ty 4 složené hrany byly dole. A děláme to samý pro další 4 hrany na tomhle tom u tohohle středu, u žlutýho. Čili vidím tady jednoduše, že bílá, bílo-oranžová, tady taky bílo-oranžová, tak zase vložím. Dělám to, co jsem vás učil před chvilkou. Tady červeno, bílá. To už nebudu dál komentovat. No a tímhle způsobem budete pokračovat, než si uděláte těch 8 hran. Což jsem tady právě v tomhle zjednodušeném případě měl. Jsme u dalšího kroku, což je 2B a je to poslední 4 hrany. Jak vidíte, tak dole máme hrany, tady máme hrany, jenom v prostřední vrstvě nemáme hrany. Čili to musím udělat tak, že tentokrát se budu naopak snažit, abych měl stejné hrany na tom, aby mi ty hrany ladily. Takže třeba první, třeba tady ta červeno-žlutá a hledáme další červeno-žlutou v téhle vrstvě. Samozřejmě, že vidíme tady. A tady nám už ty barvy ladí. A teďka budeme postupovat podle tohohle. To místo, kam tady ta patří, vysuneme. Uděláme ten algoritmus, co jsem vás učil. A vrátíme zpátky. A tady ta hrana se nám složila a teďka poslední dvě hrany. Tak, zase, tady to je složitý případ, to si vysvětlíme, vlastně není to složitý případ, prostě zase vám ty hrany musí ladit, i když je to takhle naproti sobě, ale já to budu vysvětlovat radši, když to bude takhle. Tak, to jsou poslední dvě hrany a to se dělá tak, že stačí, když složíte jednu hranu a ta druhá se vám složí sama. Čili teďka to udělám tak, že nám ty hrany musí ladit a teďka nám neladějí. Takže udělám ten algoritmus. Ladějí už nám, takže složím modro-bílou. Podsunu algoritmus. Vrátím. A tímhle způsobem vy si složíte hrany. Což vám zabere jen chvilku pro cvičování. Myslím, že jsem řekl všechno, co bylo potřeba. No a teďka k fázi 3x3x3. Je to normální, prostě používáme jenom tady ty a nic se nám nemůže zkazit. Jenom ty vnější. No. Akorát jeden problém tam je u poslední vrstvy, což k čemu se doufám dostanu. Takže normálně si složíte svůj kříž. Promiňte, že zdržu. A nedostali jsme se k tomu, ale
U poslední vrstvy vám můžou nastat zvláštnosti. A teď tuhle tu zvláštnost jsem si tady teďka vytvořil. Je to... Jmenuje se to OL parity, tenhle problém. U lidí, co skládají LBL anebo Friedrichem, se to projeví tak, že když složíte první dvě vrstvy, tak v kříži vám bude otočená jedna hrana, což se vám u 3x3, nebo jakoby jedna dvojhrana, což se vám u 3x3 stát nemůže, protože to prostě nejde vyřešit. Ale tady to jsou hrany, za jednu hranu stojí hrany dvě, čili se to tady stát může. A to, na to použijeme jeden, jo, a u metody sexy nebo u takovýchhle metod se to projeví, takže když skládáte, když máte tady ten zub hotový a skládáte kříž nahoře, tak zase se vám to nebude dařit a bude vám, a zůstane vám jedna hrana tady otočená a děláte, co děláte. Čili na to použijeme ten algoritmus, že si tu ta složenou hranu dáváme dopředu a jedeme. Ten algoritmus, co je v popisku videa a je nazvaný OLL parity. Je to nejhorší algoritmus na čtyřku, protože jiný jsou jednoduchý. Ten, co jsem ukazoval předtím a ten, co budu ukazovat potom. Ale tenhle ten je fakt hrozný, protože je dlouhý, akorát já se, dobře se dá naučit tak, že pokaždé je nějaký tah a pak U2, takže to U2 si nemusíte pamatovat, ale jenom si pamatujete ty tahy. No. A další zvláštnosti, které se možná teďka dostanu. Nevím to jistě. Ano, dostal jsem se. Vy... V metodě sexy se to projevuje tak, že prostě... Počkat, jak se to může projevovat. Jo, prostě... Tam to je tak, že... Tam je to složitý, tam nemůže... Tam vám půjde prohodit kříž, ale rohy budou špatně. Potom vám nepůjdou složit rohy, čili to musíte udělat tak, že uděláte ten algoritmus u toho kříže a už vám potom budou složit, a pak složíte ten kříž znova a budou vám složit dobře. Což je trochu komplikovanější. A u metody Friedrich se to projeví tak, že máte nějaký případ, který neznáte. Jak... I když mám složený rohy teďka, což je náhoda, tak prostě je to případ, který neznám. A prostě to vyřešíte tak, že z jakýhokoliv úhlu ten algoritmus prohodí tyhle dvě hrany. A z jakýhokoliv úhlu to uděláte tohle. Jenom tuhle prostřední vrstvu, U2, zase tu vrstvu, ale obě dvě vrstvy už U2, zase jenom tu vrstvu a U2, a U2 dokončíme. A tenhle případ už... Takže pokusil jsem se nějak vyjasnit do těch 20 minut. A teďka ještě ukážu pro jistotu. Pro jistotu examples of na metodu sexy, abych neměl od lidí, co používají sexy nějaký připomínky. Bude to mít oba dva problémy, které jsem si teďka vytvořil. Čili jdeme na to, takže protože tenhle návod po mně chtěl jeden kámoš, který používá metodu sexy, tak nechtěl by naměřoval. Čili když máš už složený tenhle ten a je to tak, že při vkládání poslední hrany bude tahle hrana otočena. Čili musíme to udělat tak, že to uděláme obráceně, aby byla otočená horní hrana. A uděláme ten algoritmus.
a musí se nějak improvizovat, prostě musí se to řešit intuitivně, protože teďka při prohození hran ty nám jdou normálně, ale vůči rohům nebudou normálně, protože budou tam nastávat furt nějaký případy, který neumíme řešit. Třeba teďka tady mám prohozený jenom dva rohy, což je nemožný, pokud nejsme na čtyřce nebo na dvojce. Čili to prostě musíme udělat tak, že se vrátíme k tomu kříži a uděláme ten algoritmus druhej. Chtěl perety v popisku. No, a teďka zase musíme udělat to prohození kříže. Odznova. Jak to funguje, jsem zapomněl skoro. Metru sexy nepoužívám, čili. No a teďka už nám to půjde. No, já vám děkuji, že jste zhlídli můj návod, doufám, že vám pomohl, protože jinak jsem udělal úplně zbytečně. Důvod, proč jsem udělal na téhle kostce, je protože se mi ta druhá rozpadla před tím, než jsem chtěl natáčet, jo. Náladu jsem neměl na skladání, takže já už půjdu, doufám, že vám to pomohlo. Ahoj.